Vážení přátelé, bych vás rád přivítal u jedenácté epizody mého úžasného šachového antitalentu. Přičemž tentokrát na nás čekají opět čtyři, možná pět, v tuto chvíli ještě nevím, partie. A začneme tou, kterou jsem hrál před třemi týdny proti Pogbrovi. Hrál jsem za bílé a je to velice, velice zajímavě rychlá partie. Neboť hrál, jak už jsem říkal, za bílé, začínám klasicky. On mě překvapil tímto tahem, když šel černým svým pěšcem, před střelcem. Já, jako on se automat diví, ale já jsem si říkal, zkusím zahrát toho Napolona, zkusím tím někoho dostat tím zahájením, tudíž jsem právě z toho důvodu šel dámou. Samozřejmě dnes už vím, že asi je chytřejší to zahrát nejprve tím střelcem, protože to není tak šíleně očividný. A nebo třeba jako, no ale tohle je hodně riskantní zahrát, to někam jsem, to je jedno, on udělá to, tak jsem si říkal, aha, mám naději, tak jsem šel tím střelcem. On vysunul dámu, což počítač nechápe, ale tím pádem uvolnil toto políčko, díky čemuž to měl pokryté. Byť jedním dechem musím dodat, že se mi tady objevila taková varianta, že já to můžu pořád zahrát. Tak ještě jednou. Kdybych tu dělal toto, tak je šach, že jo? On mi to nemá jak vzít, tak by musel Králem utéct na to jediný volný políčko, který má, a tím pádem já bych mohl udělat boom a sebrat mu střelce. Jenže Jířá se rozhodl, že bude velice, velice hodný, a místo toho šel dámou sem. Nemám sebe menší tušení, proč. Opravdu, jestli nevím. On jde tímhle pěšákem dopředu, já skáču koněm, automat už je úplně v čoudu. On mi tady ohrožuje konečně toho mého střelce, já s ním uteču sem. Počítač si se nechápe, ale já zde vidím příležitost. Naštěstí pro mě on skočí koněm sem, naprosto nesmyslný tah, díky čemu já mu to seberu, tu, uh, tu věž v levém horním rohu. On jde pěšákem naprosto ignorantský opředu, já mu to seberu, vůbec mi to nevadí. On mi to skočí tím svým koněm. Přičemž já mám samozřejmě tu horší variantu zde, ale ta lepší varianta je zde, což já provedu. A on odešel. <laughs> to jsem jenom chtěl ukázat, že sice ne úplně. Uh... Napoleonov, no jako Napoleonov zahájení to samozřejmě bylo, ale nebylo dokončeno ten, ten, smysl toho zahájení nebo ten útok. Ale byla to taková zajímavá partie, že jsem mu sebral pár kousků figurek a on se odpojil. Samozřejmě ty ostatní partie, které vám ukážu, tak jsou dohrané do konce. Jediné, co teďka na úvod ještě zmíním, je, že jste si možná všimli, že jsem se rozhodl zkusit jiný kurzor. Místo červeného mám Tyrkysový. Z Ličesu se přesouváme na Českom kde jsem, tady to teda není vidět kdy, se dívám, tady není napsáno kdy, no ale zhruba někdy v té době jsem hrál, nebo je to tady třeba? Taky ne, partie, taky ne, nová hra to už vůbec ne, info, info možná, hrál jsem to 14. října, v 19.07, tady teda trošku spoiler, ale to nevadí, pointou bylo, že to bylo 14. října, hrál jsem proti, tady je hezký, že člověk ví, protože většina lidí to má vyplněno proti Mehika, Mexiko, Mexiko jsem chtěl říct, Mexiko. A teďka tam bude velká cena mimochodem o víkendu. Edgaru Bustamantemu. Hraju opět za bílé. A začínám zcela nečekaně úplně klasicky, on mě kopíruje. Já skáču koněm, tentokrát žádné napolonovo zahájení. On si to pokrývá toho pěšáka svým dalším pěšákem, já vyskakuju svým střelcem. On tady vytahuje střelce, já tady teďka si říkám, jo, ta vlastně analýza je placená. Je, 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 respektive jednu analýzu můžu udělat denně, myslím, nebo jak to je, to není tedy důležité. Tak jsem si právě říkal, proč tady není to hodnocení. No ale to je jedno, já vytahuji svého dalšího pěšáka. On mi to sebere, já říkám, OK, seberu ti to dámu. On mi ohrozí tu dámu svým koněm, já udělám hopsa hejsa do Brandeisa na tohle políčko G7, díky čemu už ale okamžitě tyhle dvě jeho figurky jsou v čoudu a teoreticky, kdybych byl hodně odvážný, tak bych mu mohl dát šach mat. Kdybych dokázal pokryt ještě tady tohle polo, teď už tady červené moc. Kdybych dokázal pokryt ještě tohle polo, pole, pole třeba střelcem. A nebo teoreticky bych mohl udělat rovnou toto. Tím pádem by musel jít sem a já bych nějak... A tím pádem já bych šel takto, tak by byl šachmat. Že je to tak? Že je to tak? Kdybych já teďka zahrál to, to já nevím, dotáhne teda. Je on. No dobře, ale když, kdybych by to zůstalo tady a já bych šel to dámou sem, tak on mi to nemůže vzít, protože tady je ten střelec, tím pádem jediná možnost, kam by mohl utéct je sem. A tím pádem já bych posunul střelce sem, díky čemuž tady by byl šach. On by mi toho střelce nemohl vzít, protože je tady ta dáma a naopak vlastně ta dáma už je, ta dáma by pokrývala tohle počítače, by to byl šachmat, jo. No ale místo toho on teda teď táhne samozřejmě a táhne s tímhle střelcem, aby mi tu dámu ohrozil. I kdybych já mu sebral tu věž, tak ten střelec mi to zastřelí. Tím pádem já ji stáhnu. On vyskočí koněm, aby uvolnil tady tu věc. Nebo tady ten prostor. Ups. Já mu to samozřejmě ale bez problému seberu tady tímhle střelcem, který tady čekal normálně na svoji příležitost, to mě až skoro překvapilo. On posouvá opět ohrožuje mi moji dámu. Já mu to leskáču koněm, samozřejmě obětuju ho, protože teďka ho sežere tady ten pěšák. Ale to mi nevadí, protože jsem udělal zhruba to, co jsem chtěl. Samozřejmě psychopat by zahrál toto, jak se na to tak dívám. Uf, Jiřa není tak hloupý, Místo toho posunul svoji dámu sem. On vytahuje svoji dámu. Já provedu do šádu. Předpokládám, že chci rozehrát tuhle věž někam na tyhle dvě políčka. On opět mi ohrožuje mého zatraceného. A... Mm, nevím, ne, nějak se z toho nevím, nápadá mě nic, jak by se to vymotal, takže mi ohrožuje dámu. Řeknu to znovu. Jiřa uteče. On mi skočí tohohle pěšáka, díky čemuž je. Tato věž ohrožená, proto já zahraju šach. On tam nastrčí střelce, já tam pokryju si jeho toho střelce, tou dámu. případně můžu tady sebrat mu tu, toho koně, ale nepřepokládám, že ten by se tady udržel na tomhle poli, protože ano, přijdu o věž. Já mu to seberu, říkám, OK, proč ne, hele, šach, i když je to teda do sebe vražedný krok, sebere mi to dámu. Jiřa tady se přesouvá trošku zajímavě, ale dobrá, proč ne? On tady vysune svého pěšáka. Dobrý je, že už moc těch figur nemá, na rozdíl od mě. Já uskakuji koněm, abych mu to ohrozil tohle věží. On samozřejmě okamžitě reaguje, přesouvá koně na C2, zase dáma v rožení. Ta dáma je ohrožení prakticky neustále. Jiřa utíká. Zase další ohrožení. Byli jste odpojeni, no vidíte, to nevadí. Naštěstí to nefunguje. Jiřa zase utíká. Rošáda. Přichází věž. A teď jsem vyloženě čekal, jako říkal jsem si, uhení tím koněm, udělej to. On místo toho vysune tohoto pěšáka. Teďka si říkám, že bych mohl zahrát klidně něco takového. Dle. O! A to jsem se nedíval doprava. On samozřejmě okamžitě na to reaguje a uhýbá tou svou, tou svou věží a naopak teďka ohrožuje o mě. Já předpokládám, že bych mohl zahrát toto. Hustě. Samozřejmě ještě se nabízelo toto, no ale jestli chci přijít o dámu, tak to klidně můžu zahrát. On mi teda tady skočí a zase mi to ohroží, ohrozí tentokrát nevěží, ale svoji dámu. Já uskočím dál, ale pořád ještě udržu tady tuhle diagonálu. On uhne a teďka Jířa může zahrát toto, proč si neudělal, nesebral mu tu věž, tak úplně krásně to tam bylo naznačený, jízo, Kdybych mu to sebral, tak je šach. A on by jediný, co by mohl udělat, by bylo, že by udělal toto. Já bych mu to sebral, bylo by to pokrytý a on by mi to sebral tou dámou. No dobře, bylo by to takový divoký, ale proč ne? Místo toho já zahraju toto. Je, damane. mane. No, no dobrá, jdeme dál. On uskakuje koněm, díky čemuž mi nabídl tu svoji dámu na stříbrném podnose. Švác. On mi to teda teď sebere, ale to mě vůbec nevadí, ohrožuje mi teda tady dámu. Ale teďka já připokládám, že znovu, Izo. On no tam samozřejmě jediná možnost, která mu teďka momentálně, vlastně má dvě možnosti. První je, že tam hodí koně. Tak ne, tak... Ale ono by to bylo celkem úplně jedno, protože tak jako tak je to šachmat, jo. Ať by zahrál toho koně tam, tak jenom by to oddal o jeden tah. Takhle on tam nastrčí svoji věž, já mu to seberu šachmat. Ale teda přiz... no jako je, bylo dobrý že mi tady nabídl tu svoji dámu na stříbrném podnose, protože kdyby to neudělal, tak by se to ještě malinko tady komplikovalo víc, že jo? protože já bych mu sebral tu věž, podobně jako se to stane na konci, s tím, že on by mi to mohl sebrat tady, tak lens. díky čemuž tady by byl ten kůň teoreticky, tak já bych mnohem mohl nic dělat dalšího, jenom bych mohl tím střelcem mu tu dámu vzít, tím pádem bychom oba přišli o dámu, ale to je jedno, takhle se to Naž jsem rád, že jsem aspoň to uviděl nakonec a udělal jsem to a byl to šachmat. Pojďme na třetí partii. Ta třetí partie je hraná o den později, opět na Českom, v podobnou dobu o půl osmé večer, tentokrát proti Ahmadal Dvblvi, který je, pozor, z Jordánu. Opět hrají za bílé, člověče tentokrát měl docela štěstí na ty bílé figury. začátek nikoho neohromí, z jeho strany taky ne, taky ne, klasika. Já vytahuji svého střelce, On vytahuje mého, svého střelce, mého střelce ne, tím pádem jakmile ponutím tímhle koněm, tak jestli se chci rozloučit s dámou, klidně mohu. Proto tedy ohrozím tohoto to střelce. Teď je ta, ta, to tak trochu v opačném garde, to co se většinou děje mně. On to sebere, já to teda seberu taky, říkám OK. Mohl jsem teoreticky to vzít tou dámou, no a tak to už asi teď celkem jedno. On vytahuje koně, já vytahuji věž, když už se mi tady uvolnilo tohle políčko. Mohl jsem udělat rošádu, no rošádu, tím by se ta věž dostala sem. Tady pěšák, pěšák ode mě, od něho střelec, můj střelec, takže v podstatě mu dělám to stejné, co udělal on mě, tak teď dělám já jemu. On provede rošádu. Takový nic neříkající pěšák, taky. Tady jde dáma. No, teď je velká škoda, i když vlastně to by mi nepomohlo, protože jsem by ta dáma nedosáhla. Ale teďka, že jo, tady se rýsuje taková diagonála hezká, čo já už začínám mluvit, jak kdybych tomu rozuměl. On naprosto jako tak jakože, nic neříkající tah. Ku podivu, já to neudělám, a teď kvůli téhle věži. To jsem sám sebe překvapil, jako hrd, no, hrdina sebevrachýř, aby to dělal. Proto jde tenhle pěšák upředu a předokám, že budu chtít provést nějaké velké harakiry tady v tomhle prostoru. On mi to sebere, říkám OK, co se to taky. Tady on vysune tu věž. Čímž mi krásně uvolnil tenhle prostor. Hustě, šach, on musí uhnout, pochopitelně. A teďka bych mu mohl vzít tu věž. Vzal jsem mu tu věž. On se samozřejmě od toho střel co okamžitě přijdu, ale to se dal celkem čekat. Teďka tady z mé strany kůň, z jeho strany pěšák. A já jsem teďka tady vychytral, ale řekl, ne, ne, no, nehledě na to, že já to ani toto vzít nemůžu, že jo, protože tady je ta dáma, tak já jdu ku předu, abych mu ohrozil tohodle koně, případně, kdyby on chtěl jako být hodně drsný a vzít mi toto dámu, tak oni přijde. On uskočí. Jířa to dvojitě pokrývá toho pěšáka na E5. Tady nějaký úskok, úskok, tím, jak se jmenuje střelcem. Teďka samozřejmě tohle by bylo hezký, ale jestli chci o něho přijít. Ne, místo toho se posouvá tady, víš. Mohl jsem možná sakra teďka v tuto chvíli zahrát do šádu, že? Ta se úplně nabízela. Tím pádem by král skočil někam do boku a ta věž by se posunula tak jako tak. Novo jedno políčko by byla vlevo a tak to nevadí. Tady se střelec za střelce. Já uhnu, protože nechci o něho přijít. On jde tam taky. Tak já uhnu se zpátky. A on tentokrát tam nejde. Místo toho já jdu Pešákem sem ku předu, tady ohně přicházím. Teď už tady říkám, jdu do toho, ale nabízí se tady ten kůň. On to teda vezme svým střelcem a já toto nemůžu zahrát, protože pořád tady čeká ta dáma. Proto byla rošáda lepší v tuto chvíli, i když mi se to takhle zpětně krásně vykládá. Tím pádem já jdu místo toho tohle věží a teďka asi tady vymýšlám nějakou klukovinu, On posouvá pěšáka, já mu ho seberu, on mi to sebere, díky čemuž vzniká šach, jasně, protože já jsem mu to tady uvolnil, díky tomu vzniká šach, ale já si myslím, že tam nastrčím tu věž, která je pokrytá, takže pohoda tenhle kůň je taky pokrytý. E, nic víc, co by tady mohl vymyslet, nevidím hledat toto, dobře, no, tak ohrožuje mi tuhle věž, ale to mi celkem jedno, protože ty se tady otevřel to jako v takovéhle dálnice vyloženě, šachmat. Že jo, protože t tok, to Nazdar. Hatao, jak jsem říkal, když jsem byl malé dítě. A vydrželo mi to doteď, ale teď už to říkám jenom kvůli tomu, že jsem to říkal jako malý děcko. Tudíž vítězství s bývalými, jemu mu teda 3 minuty 22, mě 2 minuty 9, ale Docela mi to uvolnil ten prostor, tak jsem mu poděkoval a zašachmatoval jsem ho. Pojďme zpátky na Líčes. No a protože zatím je to docela krátký, tak jsem se rozhodl, že těch partí bude pět. A tahle hra před dvěma týdny tady teda nevíme přes. A víme, 17. října 1945, no vidíte, tak nakonec Jiřu napadlo po 11 dílech na to najet a tři si tam třeba nemají tůl Je to proti vajíčku, pan vajíčko, který byl slavný v rámci socialistických reklam. 7274. Opět hrajou za bílé, no ty brdio, dobře. A začátek nikoho nepřekvapí. Hele, fu jediné, co možná někoho překvapí, je, že místo pěšáka šel ku předu kůň, aby to kryl. A já jdu střelcem dopředu, on vytahuje i svého druhého koně, díky čemu se dostává ten tenhle pěšák do ohrožení, tak ho pokryju. On tady vyletí svým střelcem. A já vyletím svým střelcem on si ho pokrývá, já provádím rošádu, on mi tady napadá toho mého střelce, já s ním uskočím, asi bude toto, nečekaně, tak Jiřa ustupuje i tam, díky čemu už tady vyletí jeho střelec, podobná situace jako myslím v předminulé partii, nebo v té minulé, teď už přesně nevím, ale rozhodně vidíte to, co, to, co tady vidím já, proto mu to napadnu, on uhne, jo, automat by asi přepokádám, bral to, že by to, že by to sebral, co? Jo, automat by to sebral, dobře, Ale no tak figura za figuru. Já jsem se rozhodl hrát něco takového, dle. Zatímco tady skáču koněm, pojďme dál, on tady posouvá dámu. Já tady vysunu svého, no oh, dobře, to je takový nic neříkající, tak myslím si, že se stane něco z podobného jako předtím. Tak ne, stala se rošáda, dobrá. No. Vysunu tady, no tak to je takový nic neříkající, nevím co mám dělat, tak vytáhnu pěšáka před věží on provede to stejné a teďka Jiřa přepoká nám, se stane úplně to stejné, nečekaně. A teďka jsem tady skočil tak jako ch chytře, hele, ale boom, hele. A druhou stranu je pokrytý tím pěšákem, takže proč ne. Místo toho on uskočí, kuň za koně, co Jiřo? Ne, ok. Místo toho napadnu já toho jeho střelce. On uhne, já vysunuji věž, ježišmarja, to je se fakt toto. On mi to sebere, hele, šach. Já mu to předpokládám, seberu, hele, je po šachu. Jediný co je teďka možná tak blbý, že tenhle pěšák je jako osamocený, ale snad dostane tady ta dáma, která, tady žádný problém by nevznikal, tak asi dobrý. On vysun, on na střed přisouvá i tu svou druhou věž, a já do pěšáků, ty otazníky se dostumil, já chápu, já taky nechápu, co tady předvádíme. On si to pokrývá, i když to měl pokryté už zde. Já to seberu, Protože moje myšlenka je asi nějaká takováhle. On mi sebere místo toho mého střelce. Jej, tak to bylo chytrý. <laughs> Kdybych udělal tohle... Tak jsem mu ohrozil tu věž. Ale ne, Jiřa byl prostě vole sluníčkový a místo toho jsem si řekl... Jej, mám pěšák! <laughs> Dobře, no tak jsem o to přišel. Teď mu seberu toho pěšáka tady, ať tady už vidíte, jako co se... tak čemu se tady schyluje. On tady skáče tak nějak jako nic neříkají s koněm. Jiřa vyšísová vys dámu, že ideální by bylo, kdybych tyhle dvě figury vyměnil, no ale to se mi nepodaří nějak rychle. Tady on to skočí toho pěšáka konečně. Já skočím jemu pěšáka, díky čemuž už ohrožují dámu. On s ní úhne. Dávám šach. On tam nastrčí koně. Jak na to zareaguje Jiřa? Mohl by takto dobře, nebo, ale kdyby to bylo toto, tak on by musel jít sem tím koněm, protože nějak jinak mi to vzít nemůže, nebo sem. Ech, mys, řekl jsem koněm, myslel jsem králem, na tyhle dvě políčka, díky čemuž bych šel. Já sem a byl by to šach mat. Nevadí, jo. místo toho jsem šel dámou sem, šach, on uhne. Vlastně počkej, beru zpět. Ne, tam by tady tam by, by stál. Já jsem teďka přemýšlel, když bych stál tou dámou tady, tak by mi to vzal ten střelec, ale přeci jenom, že jo. Ten už by tam nebyl. No, tak Jířa možná promarnil šanci na výhru, nevadí. Uh, on uhne teda králem sem, Jířa to teďka teprve sebral šach. On samozřejmě uhne, díky čemuž... už jsem mohl udělat pořád toto. A byl by to šách, on by se musel schovat, anebo by tam takhle to udělal, to už je jedno celkem. Já teda udělám toto šách, samozřejmě by jako sebevrach by to bral. Ne, on uhne. Takže já jdu se, no to, to je takový nic neříkající tah. Tady začíná vznikat velice závažný problém. On mi tady sebere pěšáka, no a teďka já jsem věděl, že jsem v čoudu, protože když, když uhnu takhle, tak on udělá toto a prohrál jsem. A když tam zůstanu, tak on udělá třeba toto a prohrál jsem. To <laughs> jsem měl... Jsem měl to je škoda, já jsem promarnil šanci tohle vyhrát tady v tomhle prostoru. Teď jsem... Jak jsem se na to zpětně díval, tak jsem to viděl, no. Tak tím pádem hm, Pohnul střelcem šachmat. To je velká škoda. Tady říkám, tyhle políčka, čověče, hele, kolečka, devět koleček. Tady to... Tady, tady jsem to fakt promarnil. Schválně, kdybych to vrátil zpátky. Jo, hele, tady se to nabízí. Jo, tady se tady oni to nabídli, no. Tady říkali, tohle je lepší tah. Jinak bych ho připravil figuru a jednak ta pozice tady pro šachmat by byla úplně geniálně dobrá. Hmm. No nic, no radši pojďme na tu poslední, poslední partii. No a představte si, že ta poslední partie je už z minulého týdne, 25. října v 15.17. Já to jsem měl dovolenou totiž. Proti Amidě 07 a jsem rád, že aspoň v té poslední partii hrají za černé. Tudíž pojďme na začátek, nic překvapivého, nic překvapivého a pozor. Dáma dopředu jak svíňa, říkám OK, tak já tam skočím koněm. A co on udělá? Sebere mi toho pěšáka, hele šach. Tak to nebylo moc chytrý, já tam nastrčím toho střelce, díky čemuž... A ah, tak já si myslím, že mi provede tady nějakou chudy šárnu. Ale ne, místo toho tady skočil tímhle svým pešákem. Já jdu dopředu tím svým, s tím, že to se měl udělat už dávno. Místo tohohle koně nevadí, on ustoupí. Já tady skočím tím koněm, abych mu pořád jako oxidoval tu dámu. Tím pádem on musí uhnout, díky čemu se ta situace obrá obrátí a místo toho, abych já si ho pokryl, tak provedu do šádu. Šmankote, nevadí. Ti pádem přicházím o svého koně. Asi jsem ho nepotřeboval, nebo byl prašivej, co já vím. Teď teprve tak nějak udělám to, co jsem měl udělat už dávno. On tady utíká zase zpátky. Já tady provedu nějakou rádoby diagonálu. On tady skočí střelcem, super. Moje věž je v problémech. Tak já jsem si řekl, místo toho, abych jako s ní uhnul, tak jsem si řekl, dobře, tak jestli ty mi sebereš věš, já ti seberu dámu, frajere, co ty na to? že on uhne. Pořád tady provádím nějakou akci a samozřejmě tenhle pěšák je pokrytý takto. A kdyby náhodou on to vzal tím svým střelcem, tak pořád tady mám dámu, nebo tady mám svého střelce a tak dále, tak dále, tak dále. Chápete, co jo? Kdyby on udělal toto, já udělám toto a on by, pokud by neutíkal, tak by udělal toto, já bych udělal toto. Já mám taková mega výměna. No dobrá, on uhne místo toho. Díky čemuž já teda konečně tady uhýbám tou věží, on tady vystrkuje se od dalšího střelce, tady už začíná být docela jakoby nepěkné v tomhle levém dolním rohu, takže já uhýbám. On jde pěšákem je pěšák, zajímavé, zajímavé. A já mu seberu toho střelce, no tak dostal jsem ho zadarmo, tak proč ne, že jo, král bere střelce, čau. On tady, trošku to ani já nechápu, ale tak jako, vidím tady, kuž... Vidím tady něco takového, no ale je to hodně divoká přestava. Seberu pěšáka, díky čemuž on může sebrat toho. On mi to může sebrat i dámou, jasně. Tady teda dávám trochu věž zadarmo, ale je pokrytá tou mojí královnou. Tudíž tady vyskakuje kůň. Proč? Teď jsem si to. Teď jsem si to sakra uvědomil, proč? <laughs> proč tady zůstal stát? No to je jedno, hele, skočil koněm, já jsem mu poděkoval a sebral jsem mu to. Samozřejmě teďka si o to přijdu. OK, to mě samotného překvapilo. Já jdu dopředu odvážně. Rošáda, seberu mu to, tak jako jestli mi chceš dávat figurky zadarmo, tak proč ne? Další koně asi už o to nebavilo, nebo já nevím. Seberu mu to, díky čemu už se dostává do hrožení ten kůň, ten uskakuje. <laughs> Ale na takovou blbou pozici, že mu to seberu. On mi to sebere teda taky, já mu to seberu taky. On jde tady předu pěšákem. A teď jsem zvědav, co já vykoumám. Dáma, dobře. A bílý se vzdal. Časově to bylo vyrovnané, 3.19, 3.08. Ale vážně, tady tenhle tah normálně a i mě zarazilo, já jsem ani, ne, ani, ani jsem jako tak jako nepředpokládal, že no a tady jsem jako si říkal, jasně jdeš koněm a teď jsem se najednou uvědomil, jak jsem musel ten zvuk. Říkám, počkej, když, co, proč? Inu, Amido 07 je ze Španělska, takže je to takový kámo štivokýho. Mějte se vážení přátelé krásně a vám děkuji za pozornost a co bych vám řekl dál, no, jsem loser a příště pro vás, možná příště, nevím, mám pro vás party, kterou jsme hráli, nebo já jsem hrál a Pepa mě sledoval a bylo kouzelný, když jako vyříkal, no, fire to Day, to už nemá, ne, to nemá cenu, to daluješ, prostě to zbytečně jako zdržuješ a já jsem mu řekl, počkej, vole, já vyhraju a vyhrál jsem. <laughs> je teda pravda, že je škoda, že to není s povodním komentářem, protože ten byl geniálně vtipný takže tomu to nebude úplně mít takový styl, ale já myslím si, že i tak to bude docela vtipné. To jsem vás trochu nahypoval na příští epizodu, tudíž se mějte krásně a příští den nezapomeňte ve stejnou dobu na stejném místě šachový antitalent.